Ahoj lidi, vítám vás u nové série z Minecraftu, kde prostě budeme natáčet hodně dílů a tak. A je tady se mnou nový host. Klarotor. Nový. Nebo, tak můj já si jmenuji se Klarotoro, ale můj kanál se jmenuje Minecraft Studios Source. Ne, ty vogy, to je něco. Au. Jo. Jo, já mám málo hangru, sakra. Tak co teď? Pardon, ale potřebuju jít na warp jedlo. Nevím, proč je to jedlo. Pane bože. No ne. Ne. Už mám půl srdíčka. To je jedno. Něco sežrat potřebuju. Jestli jste viděli chalupu u vody. A jo, server Minecraft. Ne. No tak to se tam vedlo. Co se děje? A nic. Ježíš, já nechápu, proč chodím na warp jedlo, když je to hned vedle spavnu. Ne, jsem přišel můj starší brácha a najednou. Ahoj, zdravím do videa, chápeš? Ty boky zombie chiefa. Co tady dělají zombíci, ty? Hele, půjdeš mi malinko pomoct? Jo, jasně, ještě jedno prase si tu zabiju. No já asi umřu. Řekli bychom, podle kámoše se tenhle díl pojmenuje, ale jestli to bude brát, tak já bych to nazval prostě začátek, nebo našli jsme zombíka. No tak jsme umřeli, no. Jsme umřeli, no. Tě zabil zombík, nevíš, kdo to je, nějaký kluk jménem zombík. No, tak pojď dál. No, Pokud jste viděli chalupu u vody, tak se na to, pokud jste to neviděli, tak se na to můžete podívat. Nechci se sice jako vytahovat, ale teď jsem umřel, ale mám skin Dejda, jak jste si mohli všimnout. A počkej, musím si najít svoje věcičky. Já už vím, kdo budeme bydlet, už jsem to super našel. Počkej, já musím najít svoje věcičky. Teď jenom se dostat. Odsud. Tak super, ty věcičky asi už A nenajdu. ty začátky občas jsou takový nějaký nudnější, že? No, tak to je jasný, ne? I když mně se furt od gamera líbí Futurecraft, ten první díl se mi možná nejvíc líbí furt. Já nevím, mně přijde, že ty první díly jsou takový divný. Tak od nás možná to bude divný. Teda pokud teda budete to brát jako dobrý video, tak nám je to celkem jedno, jak to, víte co, jak Je to teda moc jedno není? ani nevím co, už jsem chtěl říct. No, jak tak to ohodnotíte se. a jestli se vám to bude líbit nebo jak, nevím. No, To počkej, já si k tobě teleportnu. Jak se přijímá? Jo, konečně už se to zjistil. Ty máš zablokovanou teleportaci. Ježiši. Ty jsi majitel toho serveru přeci, pravda? No právě, napíšu IP do popisku videa. A nenapsal si už v jiných videích do popisku videa IP tohle serveru. Jo. No, ne, tohle je nový. Tam teď se zrušil. Ježiš, začalo pršet. Tady to je... No, pojďte se. Tak, můžeš mi to... Tady to musíme vydržet. Nebo ne? Už mě to nebaví. Pojď sem. Jo. Tak, tady bude náš dům. Jo. Jsem našel. Hele, tam... Když tak můžete na tenhle server jít, jestli jako... Já bych řekl, že tady Vextalk tady bude každý den. Nebo ne? Jo. Je soráč, sorry. Skoro, no. Tak, Já ti jdu pomoct. pane bože. Tam už nedošáhnu moc. Já tam došáhnu.
A tam ještě taky. Se A tam- těším, až půjdeme Já mám 4 dřeva. třeba jednou na toho vitra, víš co a tak. Ale to bychom potřebovali být hodně pokročilí. To bude v nějakých těch prostředních dílech, někde ve prostřed, nebo v těch koncích, nebo jakože konečných Uvidíme, dílech. kde to uděláme. Podle mě asi Vytrbost bude konečně. Co myslíš, bude tahle série dlouhá? Oh my god. Jak tuhle sérii budeme nazývat? Uvidíme, ale co je tohle? Když tak to napíšeme, jak se to video bude jmenovat, tak se bude jmenovat i ta série. Prosím, Prostě ne. dáváš do lednice, vždycky Nevím. vypij. No co nevím, jak ti nebude. Jej. Hele, táta to čte. Přestane se náležet dát v posteli. Jo, takže No, ještě no, chvíli a půjdeš na telku. Jo? Jo. Pomoc, já jsem spadnul do díry. Papa, něco nechceš? No, kam jsi spadl? Kdo to byl? Máma. Aha. Ježíši, jdeš? Jdu hned za tebou. Jo, dobrý. No, tak. Dal jsi tam set home? Ne, Já jo. Tak. tak počkej, zavěď mě tam, já si ho tam nastavím. Tady. Jo, dobře. Dobrý. Tak. Určitě to ještě nějak zvětšíme, to je jasné. Odděláme to, když je to server, odděláme to, že tady budeme těžit, nebo to odděláme, že půjdeme na warp doly? Ne, budeme tady normálně těžit. A ještě nevím, jak tahle série bude dlouhá, asi docela dost. No tak, nevím. Záleží to tady na Voxtokovi. No, uvidíme, jak to bude dlouhý. Že toto time to mine. Já to mám po českém vzoru. A? Aha, to asi omylem zaklepnul. Kuzová. Ach jo, co je teda? Ježíši, ty jsi to asi nějak zaklepnul, ne? Ne, mně se akorát, protože... Jo, aha, jasně, já mám červenou baterku, proto. Jo, aha. Tak No, ne, kdybyste že se divili, proč říkám baterku, já netelefonuju přes počítač. Jo, počkej, přes co to děláš? Přes tu... PS Vita, to No. asi... Jestli to někdo zná, tak to prostě zná, no. Nevím, co bych to měl dodat. Já tady stavím takový něco velkýho a nevím, co Víš, to je. jak máš tu, víš, jak jsi dostal tu torčku? No, Nemáš ji ještě? jo, mám. Že bych tady potřebovala posvítit. Já ti ji klidně přinesu. No tak to tady aspoň malinko rozsvít. Já jsem tady postavil nějakou blbost takovou. Potřeb dolů. Jo, já akorát si tady potřebuji ještě dokopat dřevo. Já jsem tady postavil takovou blbost divnou. Je. Tak už jsem Tady to osvětlit, prosím. Prosím tě tady. Děkuji. Prosím. Tak. Ani nepoděkuješ. 1, 2, 3, 4. Jsi zlej. Já jsem ti poděkoval, ty jsi to neslyšel. Ne, neslyšel, protože jsi mě nepoděkoval. 1. Já jsem ti to řekl dřív, než jsi to položil. 2, Zatral jsem ti tady cestu. 3, 4. A? Jak se tady dělal? Jo, aha, já mám zase málo hangru, do prčky. Tady bude... Jsem ti zatrásl cestu, jo, tak to můžeš poničit. Je to jenom crafting, to zničíš. 2, 3, 4, Já tady zatím jdu nad tebou kopat hlínu. 5.
nad naším baráčkem jdu kopat hlínku. Takže... Hrozně mě otravuje, jak umírám. 4, 5, 6. 1, 2. A jak dlouho bys typoval, že tohle video bude dlouhý? 3, 4, 5, 6. No? Jak dlouho bys typoval, jak bys typoval dílku videa? No, nevím. Máme tady jednoho hráče, zablokuj si teleportaci. Já se to asi nepovalu, co? Já nevím, ale jak. 1, 2, 3, 4, 5. Nelekni se, že na konci je crafting, ho znič, já jsem ti zatrásil cestu. Jo. Klarátor. Teleportace zakázána. Jo, ty jsi mi zakázal. 2. Hele, tamhle vidím, že něco svítí, já to jen spavím. A... Kdy za chvilku praskne krumpáč. Ten crafting se mi bude hodit. No tak můžeš jít tady nahoru, máš ho tam postavený. Doslyším to v sanitku u tebe? Jo, jasně, teď projela tady. Jaká tma je tady? Že by protože tam je ten crafting? Až řeknu teď, tak ho rozbiješ, jo? Jo. Až řeknu. To prčic. No tak. Dej si tam opět. No tak. No já jsem taky hráč, no tak to se povedlo. A kde jsem vzal hráče? No. Ježiš, tak já ti ten crafting zničím. Ne. Ach jo. Ježiš. No tak budu hráč, no. Mám ho u sebe. Na. Děkuju. No, To jsem dlouho neviděl. Nevadí, že jsem si tady ukopl kus hlíny? Hotovo. Ne, nevadí. Pojď. Jo, abych tady měl místo, víš. Umřel jsem. Ach jo, to je těžký, ty. Já jsem prej... Ty jsi cože? Porti se, já mám tvoje věci. Víš, že už jsem dávno v domě? Ahoj. Tady máš crafting. Děkuju. A kytičku tvoji. Děkuju. A ještě pak jsem měl dřevo. Jo, to je to. Já tady. Nevytěží se nějaký kámen a neoděláš si. Co? Učíš mi aspoň dřevěný krumpáč, prosím. Tady, pojď sem. Tam chodíš pořád. Pane bože, tam... Tak jsem rád, že jsi mi neřekl, že máš dřevěný krumpáč. Já nemám ani dřevěný krumpáč. Ty máš jenom jeden. Jo. Takhle se mi to líbí. Musíš být hodnej. Tak. Proč jsem mu dal 5? Protože jsem neměl už. Tak jsem udělal muset. Tak. Nepomůžeš mi? Hned co si vykraftím krumpáč, i když jsem si ho už vykraftil. Akorát si odkopu ten crafting. Hele, železo. Kde máš železo? Tady. A jo, nech mi taky něco. Tak potom si to upečeme. Always. Nebouchej do mě. Když si to potom upečeme. A každý si rozdělíme. Kolik máme? 5? Tak si uděláme železný meče, ne? Jo. Počkej, potřebuju
Já tady vykopu mini cestičku. Ne! Nevím, proč Co tam můžeš udělat? Nevím, proč tam mám ten hráč, ale udělám se. Jestli chceš, tak v té cestičce tady můžeš něco udělat. A co to jako je? Tu. To je jakože cestička do nějaký místnosti. Jestli chceš, tak si tam něco udělám, mě to je. Tak. Nechceš? Polož jsem ten crafting. A ne se. To je jedno. Promiň. Ježi. No dej to sem. Promiň. No tak. Makám. Tady. Aha. No, děkuju. No, mě to Bych klidně měl pec, ale ty asi máš kobly, víš? Můžeš do toho jít? Co? Do té pece? Můžeš do ní jít? Ne. Je to zamknutý magickým klíčem. Kde jsi? Jak se jmenuješ? Už Já můžeš. asi. Už tam můžeš. Jo, díky. A máš nějaký uhlí vůbec, aby jsme si to upekli? To sice ne, ale jdu hledat. No, že bychom malinko potřebovali, víš co? Jo, já vím. Já tady jdu udělat branch mine malinký. Jestli narazím na nějaký uhlí. Kolik uhlí? Já nevím, 8 by stačilo třeba, nebo 6 dokonce by stačilo. To si děláš prde. 3 třeba by stačily, jenom na upečení. No proto. Pustý, já našel cobblestone. No, cobblestone, ty jsi našel cobblestone, to je všude. Ne, já jsem nenašel jako stone, ze kterého padá cobblestone, já našel celý cobblestone. Aha, tak asi tam někdo byl. Asi jo. Jo, konečně jsem narazil na jeskyň. Hele, to je halda uhlí. To ti nakoupil docela hodně uhlí, hele. Tak když jsi narazil na cobblestone, tak tam mohl být i víš co. Co? Enderman. Hele, já mám 3 hápky, já jsem spadnul. Halo, já jsem tady dole. Tady jak kopeš. Tady. Nevidím tě. Ten Steve jde blbě vidět. Tady. Já vidím tvůj skin. Já tě nevidím. Ale já jsem dole, propadnutý, já jsem dole. Jo, já tady ještě dokopu uhlí a hned ti půjdu pomoct. Ne, já napíšu home. Jo, to je tma v té jeskyni pryč odsud. Jsem tady musel mít úplně vžourat oči. Dostal jsem jedno uhlí. A já jich našel 18. Tak To počkáme. zajímá, já jich našel 18. Proč jsi to dal pryč? Jsem chtěl vyzkoušet, jestli to bude furt Počkej, hořet. já ti to rozdělím potom. Nebo tady nebudeme čekat, pojď, něco dělat. Máš to uhlí? Půjč mi ho. Cože? Půjč mi nějaký to uhlí. Jak počím klidně všechno. No to je jedno, dej mi prostě nějaký. No. Tolik stačí. Jsem ti dal asi 13 uhlí a mám jenom 5 teď. Tak. Hele, jdi se podívat ještě tam dolů. No tak počkej, já vezmu jen to želízko. Tady máš... Ne, neber ho, dej ho do truhly. Já ti udělám meče. Máš torčky, že jo? No, 16.
No tak jdi dolů se podívat. Na chvilku. Tak, já udělám ty meče, každému jeden. Tak. Do prčic, ta je creeper. A právě no. Tady má železný Ale tady je to docela nebezpečný, tady je dost monster. Hele, tady je zase hodně uhlí. Pojď sem. Nemůžu. Tady máš... A právě... Tady máš železný meč. Zase že vidím lávu. Vidím tady máš světlo. železný meč. Hodil jsem ti ho. Díky. Ale vidím světlo tamhle nahoře, asi tam bude láva. No, ne, to není láva. To není světlo. Jo. Ty Boky, já mám málo jídla, já půjdu na varp. Jedlo. Na varp jedlo. Na varp vidlo. Jedlo, nevím, proč to je jedlo. Na varp jehně. Na varp jehňata. Fuj, tady prší venku. Ještě, že jsme vevnitř. Tak teď nám to moc nevadí. Tak. Chcete zaspívat jednu velikonoční koledu? No, můžeš. Není to tak klasická, je to docela srandovní. Ty Boky, já malem umřel. Já jdu nahoru. Vidím tvůj nick. Já si dám send home. Sem. Abych tam měl vevnitř. Jo, ten železný meč máš. Se zapomněl. Tady ti upeču maso. Já jsem si tu taky nastavil set home. Proč jsem vlastně dal tady ty kobly? Protože tam bylo to železo, víš co? Jo, aha. Já bych to zadělal. 2 hápka, to je nebezpečné. Mě za chvilku praskne krumpáč. Tak já jdu vytvořit nějaký, jo, ještě. Teda odělat. A už mi prasknul zrovna. Tak hodil jsem ti. Já to nehodil ještě. Ale Nehodil. máš. Děkuju. Jsi moc hodnej. A už nám dochází dřevo, tak až nebude pršet, tak tam... Chceš, pokud máš otázku, jaký meč se nejméně používá, tak to je kamenej. Ještě tam prší, no prčes. No, já jdu taky za tebou na chvilku. Kde jsi? Jo, tady. Tady Já jdu dolů, tady je. pleteš cesty. Tohle jsem tu před chvilkou vykopal. Tam jsem našel docela dost uhlí ještě. Tadyhle je hodně uhlí. Teď to tady malinko bouchlo. Hele, vidím lávu a tady je železo. Teď jsem měl strašně hodně torček, proč to tady malinko nerozsvícíš? Mám 3 železa, našel jsem lávu. A našel jsem obsidiany, je jich tu strašně moc. Jo, ty jsi našel obsidian, to se hodí, až půjdeme do Ne, to nejsou obsidiany, to jsou akorát zabugovaný kobly. Aha. Hej, já našel redstone. Ale na obsidiany potřebujeme diakrumpáč. Do prčic, já jsem zapomněl, že redstone je na to, víš na co? Na železník. No. Hele, 7 železa, 8 železa. A já se celkem divím, že redstone je na železo, protože redstone je docela měkký. Hele, 12 železa. Ježiši, já se úplně lek, tady jsem vykopal lávu. Hele, 12 železa jsem našel, ne, 13. Já jsem našel taky 13. Láva. Tady vidím další lávu. Kolik je tady by bylo, počkej, v jaký jsme výšce? Jak se ukazujou... kde to je? A já se v tom nevyznám moc. Yes.
Tam je totiž hodně věcí. No právě. Hele, našel jsem... Teď jsem našel zase Hele, my dost jsme u spavnu nikde. Já Teď jsem našel docela hodně uhlí. Hele, my jsme u spavnu, já mám ty schopnosti teď. Možná ty seš u spavnu. Ale já ne. Hele, tady další železo, jo. I když to nemůžu tady, vědět. malinko, rozsvít to tady. Teď nemůžu, já tady teď kopu uhlí. A našel jsem 40 uhlí. Já jsem našel houbičku. Tak 41, tak 42, hele, tak 43. hodně obsidianů. Jo. Jo, asi 18, nebo kolik je tady? TPA. Jo, vlastně už to tam mám. Oh. Ach jo, ty máš zase zablokované. No, použij se teď už můžeš. No. Hele, nehýbej se, jinak tě to schodí do lávy, jo, já jsem u lávy teď. Jo, koukni na ten obsidian. No jo, to vytvořila, to je s pomocí železa, lávy a vody. Hele, tady jsem našel hříbky. Hej, můžeš tady zůstat a já půjdu si oddělat železný krumpáč, OK? Našel jsem gold. Hej, já se jdu oddělat železný krumpáč a potom... Jo, a vykopej a portni se ke mně, já jsem tady našel gold. A tamhle další, a tamhle redstone, a tady je uhlí. A tamhle další redstone. Ty, jak tady toho je. Tak udělej ten železný krumpáč. Už jdu. Jak dlouho už natáčíme? 26 minut. 26 minut, jo. Takhle málo. Tak odděláme to nějak 30, něco, ne? Jo. To podle mě bude stačit. Tak dejte to. Já jsem tady teď našel dost uhlí, už mám skoro stack uhlí. Jo, ty máš taky zablokovanou, víš co? Jo, protože ty jsi mi to zablokoval. No, už se na tebe portnu. Jo. Bacha, jo. Že to neportilo. Tak počkej, tak teď to zkusím. To nejde. Teď to zkus. Jo. Ne, nejde. Napiš lomeno TPACC-apt. Nejde. Jak to píšeš? TPACC-apt. Píšeš to dobře? A píše mi to, že nemám povolení na ten přík. Ježiši, no jo. No to víš, že Ježiši, no jo. Jo, je já to docela potom brzo, jo, jako. Hej, já to potom povolím, OK. Na to jsem zapomněl úplně. Ale tak pak se na mě rozhodně portní. Já tady vidím 2 redstony, několik uhlí, 4 zlata. Já tam dojdu pěšky. Já už jsem skoro tam a hořím. Malinko jsem chytnul. Proč? Proč hoříš? Protože jsem chytnul. Tady jsem kopal. Tady mám zlato. Našel jsem zlato. A radši to jde kamenem zničit zlato. Cože? Jde kamenem zničit gold. Ne, kamenem myslím, že ne. Hej, můžeš zastavit tu vodu? Co? Když tě tu nikde nevidím. Já tady zastavuju tu vodu. Ježiši. Když tady žádná voda není. Jo je, ale nevidím tě, jo tady. Vidíš? Máš ten, doufám, že máš ten iron pickaxe. Toho nevidíš? Tady máš to zlato. Počkej, ale to nejde Čím jde vykopat obsidian? Dia. A zlatým jde, jo? Ne. Tady vykopej gold. I když možná, nevím. Zkus to. Já to zkouším. To asi nepůjde, hele, když se to kope tak pomalu.
Podle mě ne. Tak počkej. No, Já tak tady mám zlato. Pojď. počkej. No, to nepůjde. Tady mám zlato. A pak ještě tamhle nahoře jsou 3 zlata, 2 redstony a tamhle jsou ještě uhlí. Nemáš jídlo? Určitě Náhodou? toho tam možná bude i... Já tam jdu s tebou. Já mám... Ty jsi mi to zničil, pane bože. Tady mám redstone. Hele, já mám bugy teď. Ty našel redstone tady. Teď nemáš bugy. Třeba ten... Redstone se hodně hodí. No, až teď to vypadlo. Já jsem dám torčku. No, tak já jdu zase zpátky. Au. Já ti vezmu věci, já ti je pak hodím, jo? Ne, nemůžeš to přijmout. Já to... Počkej. Neber mi je. Jo. Dobrý. Ahoj. Bacha, ale za minutu zmizej. Hele, jak to, že to nejde? A oni se mi vrátili. No, to bylo buglý. Hej, já mám nějaký bugy, mě to prostě... Víš co? Do prčic, tam je skeleton. Já jdu zabít, pojď sem. Já ti taky vidím, že máš nějaký bugy. Tak, no teď jo, mě to už třeba nešlo sebrat. Tady vidím uhlí, já ho nakopu, jo? Jo. To je to docela nebezpečný v té jeskyni. Hele, já jdu na home, my to stejně najdeme. Já si pamatuju, kudy se sem jde. Co jsi říkal? Že jdu na home. Já tady ještě dokopu pár uhlí. Už mám stack. Už mám stáček. Doufám, že jsi zabil toho skeleťáka. Teď jo. Dobře. Napiš nám do home. Ještě nemůžu, já tady ještě potřebuji nakopat uhlí. Chvilku čekej, no už to je všechno, už můžu napsat home. Už jeden, takže já můžu to. Tak. Tady. Kde jsi zase? Já jsem šel ven kopat dřevo. Ještě. Ach jo. Tam došlo. Ty voky, ty tady proběhneš a sebereš mi jedno. Doufám, že ti nemusím být pořád za zadkem. Nemusíš. Mohl si zůstat tam. Jako na home. Mhm. Ale tak taky ti můžu pomoct, ne? Nebo snad nemůžu? Můžeš. Proč bys si nemohl? Ale soráč, jo. Dítě to jedno. A jen, že jsem ti řekl, že jsem ti pořád za zadkem. Ach jo, tady už skoro nic není. Na to všechno pobourali. Hele, mám sapling. Já mám jeden stack dřeva, to nám bude stačit a 30 čí. Já mám jenom 13 dřeva. A mám málo toho jídla. Hungru nebo... Tak pojď domů, tam máš. A také se to vůbec neříká. Hele, jdi do truhly. Jo. Já tady jenom ještě vykopu tady. To trošku zvětším jenom. Já to tady takhle trošku ozdobím. Tu máš. Železný krumpáč. Díky.
Ne, to jsem nechtěl. Sakra. Udělal jsem si malinko brnění. Dnes jsem ještě vůbec nepoužil ten Iron Sword. Ježiši. Radši ho moc nepoužívej. Petová glova slaxion, blablabla. Jak dlouho natáčíme? Cože? Jak dlouho natáčíme? 35 minut, tak... To bychom za chvíli mohli už ukončit. Tak jestli tak 37, tak 1 minutka? Jo, tak 1 minutka, za chvíli to ukončíme. Pokud Vextok bude mít náladu, můžeme natočit Minecraft film, i když nevím jaký, no. A nemá náladu skoro někdy, takže asi je. No, tak za chvilku, až se to dopeče, tak skončíme, takže... Já jsem tady zatím prokopal malinkou cestičku. Pojď sem. Pojď. Jo. Jsem tady. Slyšíš mě dobře? Slyšíš mě dobře? Jo. No, tak pojď. Vedle mě. Tak my se s vámi loučíme z prvního dílu a já se s vámi loučím a ty taky. Čau. Takže čau. Ahoj.